základním konceptem výstavy Plevel tak bylo nějaké propojení tvorby nás všech tří. Protože já a Matouš, tak jsme malíři. A Matěj tak se zabývá tvorbou takových jako nevšedních objektů a nějakou prací s prostorem, ve kterém se zrovna pohybuje. Tak nám to přišlo jako docela dobrý styčný bod, kterýho bychom se mohli držet a pokusit se to propojit instalačně a ještě prací s prostorem v té galerii, aby z toho vznešel nějaký samostatný celistvý celek. Původní název, první, který nás napadl, tak bylo Dusno. Ale pak kurátora Aleše Zapletala tak napadlo, že by možná výstřednější název pro tuto výstavu, než je Dusno, byl Plevel. Protože všichni tři tak se zabýváme vegetativní jako tématikou. A když se člověk na tu výstavu podívá, tak všichni tři jako jedinci tak máme nějakou konfrontaci v té naší tvorbě s přírodou. A byl to ve finále ten nejsilnější prvek, který nás všechny tři spojuje a proto to byla i jako ta cesta, kterou jsme se rozhodli, že v té instalaci půjdeme. Nejdominantnější prvek, který jsme tady udělali v rámci té instalace, tak jsou ty vztyčené šedivé klacky, které mají stejnou barvu jako ta podlaha. To byl takový zásah, na kterém jsme se shodli a propojuje to jako ještě celý ten prostor s celkou jako atmosférou těch děl, které jsou tady vystavené. Já jsem přemýšlel, jestli je jako vlastně nutný jako ty věci jako popisovat. Jo, víš, tak. Že mi přijde, že jakože prostě na plánku máš napsané, co jsou primární věci a to, co tady není označené, tak je prostě nějaký typ, nějaký reakce, která vznikla už jako sem a už s nějakou jako myšlenkou toho, že to jako přichází do tohohle prostoru jako v kontextu dalších lidí, kteří tady vystavují. A bylo to hodně taky jako o tom, že jsme se snažili nějak jako vyoscilovat tu jednu stmelující atmosféru, která jako v těch našich věcech je výrazná a tu instalací jsme se to jako pokusili potrhnout. Vlastně ten výběr těch obrazů vznikal jako nezávisle na nějaký domluvě, jakože vlastně jsme neměli předem připravený, jako který obrazy to budou a vlastně ten koncept toho celého principu, jak to budeme instalovat, byl na nějaký jako založený na nějaký diverzitě, prostě na tom, že se sejdou ty věci a pak s nima budeme jako pracovat až ve chvíli, kdy budou v té galerii, což mě vlastně přišlo, že je taková věc, která je na té výstavě důležitá. Jako, že jsme to nečetli jako celek, ale že jsme se to snažili spíš dát jako dohromady, jako by právě na tom místě.